Nemocný kočko-pes je téma pro další kategorii, která bude kategorie diapozitivy. To je 24 na přípravu, doba trvání 3 minuty. Diapozitivy. Jistě víte, jak vypadá takový diapozitiv. Musí se nejdříve pustit data projektor a před vámi se diapozitiv objeví obrázek. Obrázek s nějakým jevem, který vám popíše dvojice hráčů. Takže diváci nejsou žáci, tak určitě můžete být i... Já jen, aby nevíte... ...polopatická, já jen, aby... Jistě, hrajeme. Dobrý den, kolego. Dobrý den, kolegyně. Dobrý den. Dobrý den, milí diváci, vítáme vás na naší přednášce. Kočko, pes a jeho nemoci. Bude to trošku chvílemi nechutné, takže já vám ještě dám znamení a zavřete si oči. Já myslím, že to nebudeme prodlužovat a dáme si rovnou první diapozitiv bez toho, aby jsme řekli, co to je, uvidíte sami. Kolik je můžete si cvaknout? Cvak. To ještě není tak nechutné. To je porod. Tady vidíte, že kolegyně od vás v levé části vzadu rodí prvního kočkopsa, zatímco já tlačím za hlavičku druhého. To je náš první porod a teď se koukneme, jak to dál šlo. No tak tady to je jakoby první vyvržený kočkopes na podlaze. Tam jako spadl a tam já vás už to snažím zachytit a kolega už to vzdal a čural. Takže to asi úplně bys mi raději prezentuje tak další. Ano, tak to už je výcvik kočkopsů. My jsme se snažili, aby poslouchali na sedni, lehni, podej, vstáni, ulítni, přilítni. Ale vlastně jako se ukázalo ta jejich první nemoc, že oni vlastně jsou strašně jako pyšní a takhle ty pak to už je takhle, jak tady vidíte, v tom detailu jako vytrčí. Nelezte mi do toho diapozitivu. Pardon. My si ten detail můžeme konec konců přiblížit. Ano. Fakt. No, tady vidíte, co vzpůsobí. Nevím, jak chcete diapozitiv přiblížit a už vůbec ne, jak chcete detail přiblížit. Kolegové, rozhodněte se, co vlastně chcete. Kdyby jsme chtěli ten další snímek, kde máme ten detail, cvak. Ano, tak to jsou křídla. Oni mu takhle vyrašili vlastně tomu kotovi a on pak začal... Víte, můj pohled tam vzadu, já nevěřím svým očím. A tamhle dole je takové růžové peříčko, ono je docela něžné. Ano, tak to je z naší dovolené v Chorvatsku, kde jsme kočkopsy vzali sebou, aby poprvé ochutnali chuť moře. A ukázalo se, že na to mají nechutnou alergii, kterou máme vyfucenou na dalším snímku. Cvak. Ano, tak to je alergie. Alergie je stanově převrácená, takže abych ten snímek počela. No, to je lépe vidět, že? Já myslím, že i vzhůru nohama, radši to přilepí. Ano, ano, teď už je lépe vidět, ale je. Radši další obrázek, rychle, zapněte to projekt. Ano, a tohle už je kočko-pes Máňa s naším kočko-psem Jardou, který je hájení. Ano, tak takhle začíná další život a na další přednášce se můžete podívat, jak vypadají jejich potomci. Děkujeme, naschledanou. Tak já si prosím kapitány. Tak předně vejít, kolegyně. Jak dlouho už děláte diapozitivy? Leta. Dvě asi. Dvě leta. Za tu dobu jste kolikrát přibližovala diapozitivy?
Nikdy to nejde. Na tom něco bude, že? Myslím, že byste si měla ujasnit, co se s těmi diagnozy dá a nedá dělat. Trestní kontrola. A vy? Můžete mi vysvětlit, jak je možné, že se ten diapozitiv hýbal? To není zase úplně tak jednoduché. Není to jednoduché vysvětlit. Pak to bude trestný bod pro váš tým. A diváci, vy můžete hlasovat. Nejsou to žáci první třídy. Můžete i rychleji. Dobře tedy. Tři kolíčky, trestní bod. Odečtení bodu. A nebo přečtení. Myslím, že nám to děláte chaos, kolegyně. Já to tady uvedu na pravou míru. Pravá, prosím. Levá, prosím. Tři trestné body, znamená to plusový bod pro opačný tým. Doufám.